Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude taková tagovka zaměřená teda na líčení a bude to perfect palette tag, neboli teda taková dokonalá paletka a spočívá to v tom, že prostě si vezmete všechny vaše stíny a vyberete prostě ty nejlepší, který byste chtěli ve vlastní paletce, takže si prostě tady třeba na ruku pak dám všechny stíny, který bych v mý dokonalý paletce chtěla mít. Taková paletka snů. Takže já tady mám všechny moje paletky, už toho mám nějak moc. Mám tady všechny moje paletky a můžeme jít teda tvořit dokonalou paletku. Takže první, co potřebuju mít, je rozhodně nějakou přechodovou barvu, což je nějaká světle hnědá. A mně se hrozně líbí teďka tady tahleta. Tady ta je taková perfektní hnědá, matná každopádně musí být podle mých představ. A tu já prostě vždycky dávám do záhybu. A teďka tady asi nebude úplně pigmentovaná. Takže takhle hnědou, pak občas to chce i nějakou tmavší hnědou a já vezmu zase tady z té paletky a je to teda takováhle hněda, ta se taky vždycky hodí na takovýto líčení, vždycky je prostě suprová, takže to je takhle. Pak tam samozřejmě potřebuju nějakou černou, protože to se vždycky hodí buď třeba na linku nebo do záhybu, na kouřový oči a tak. Takže každopádně černou a jako černou bych zvolila teda tady tuhletu od E-Style. To je prostě černo-černá, to víte. To je prostě nejlepší černá. Takže takhle. Pak se vezmu Shimmer paletku od Zervy a tam já vždycky strašně ráda používám ten bílej třpitivej stín. Ten prostě se hodí buď přes celý víčko, nebo normálně do vnitřního koutku oka, nebo pod obočí, prostě na nějaký krásný světlej bílej stín na rozjasnění se vždycky hodí. Takže ten, já nevím, jestli to vidět, to dám na takový debilní místo. Ale on je vidět, ale takhle ne. Pak já mám hrozně ráda takový ty fialkový barvy, hlavně třeba do záhybu nebo i přes celý víčko a mně se strašně moc líbí tady tahle ta barvička, která je tady. Je to taková fakt nádherná, taková fialovo-burgundy, taková vínovo-fialová, strašně pěkná barvička a tu já hrozně ráda používám. To je krásná prostě. Pak vždycky na jaře mám strašně ráda takový ty pastelové barvičky a to vždycky šáhnu teda tady do té paletky a nejradši mám teda tady tuhle tu krásnou mentolovou. Ta je prostě krásná, taková tyrkysovo-mentolová. Ta je prostě na jaro hrozně pěkná, takže tu bych si taky dala do své paletky. Ta je prostě krásná. Já to potřebuji dát někam, aby si mi to tam vyšlo. Pak miluju fialové barvičky, takže každopádně bych si tam dala tuhle tu nádhernou fialovou, kterou já prostě zbožňuju. Je z paletky od Mua a to je prostě bezkonkurenční fialová, to je prostě nádherná. Takže tu bych si taky dala do paletky, to je prostě nádherná a hrozně ráda ji používám. Z téhle paletky bych tam ještě použila bronzovou, nebo měděnou. To vám měděná, něco takového, kterou hrozně ráda používám pro svý modrý oči, aby prostě se zvýraznily a dávám jim přes celý víčko. Je to tady ta krásná taková měděná, prostě nádherná barvička. Dál, když teda používám fialový líčení, tak mám vždycky ráda nějakou takovou fialkovou přechodovou barvu a to je teda tady tahleta.
je taková světle fialová, matná, což já vždycky potřebuju jako přechodovou barvu nějakou matnou barvičku, aby bylo. Pak, kterou používám strašně ráda přes celý víčko, je tady tahle, ta nádherná taková šampaň. To není šampaň. Takový růžový šampaňský, nevím, jak bych to popsala. To je strašně pěkná přes celý víčko. Na krásně rozjasní. Taková jemňoučka, vždycky fakt krásně prozáří oko. Je prostě nádherná. Krásně se leskne. Tady ho mám. A tady mám ještě ráda přes celý víčko tady takovouhle. Je taková do fialkova. Zase lehce. Ta je taky moc krásná. Ta je taky krásná. Prostě přes celý víčko tu ráda taky používám. Pak když mám takový tmavší oči, zase do fialova, do vínova, tak do záhybu ráda používám tady tuhle tu takovou fialovo-hnědou. To je krásně taková tmavá, na zvýrazněný oka, na kouřový líčení. To je prostě taky skvělá. Tu hrozně ráda používám, třeba na tady ty fialovější líčení, protože ona není vyloženě hnědá, ale vážně je taková tmavě fialová. Jak bych to popsala? Takováhle. To je superová. No a tohle je teda taková moje perfektní paletka. To jsou barvičky, které já používám prostě nejradši, vždycky po nich ráda šahnu a vážně často, řekla bych, hlavně tady po těch neutrálnějších barvičkách, tady ty dvě třeba, tady tu fialovou a tu mentolovou, tu nepoužívám až tak často, ale chtěla bych je v mý osobní dokonalý paletce, abych je prostě měla všechny pohromadě. Takže kdybych měla tyhle stíny, tak si s nimi asi i vystačím. Takže ty jsou prostě pro mě takový top. A tohle je teda moje dokonalá paletka. A to ještě možná přiblížím, jestli to nepůjde. Já vám sem dám fotku, jak vypadá teda moje dokonalá paletka. No a tohle už je teda celý video. Tady ten tak, jako dělal už hromady lidí. A já ho dělám až teď, prostě já nerada vždycky dělám takový to, když všichni točí, tak já točím taky, to ne, já vždycky, až to všechno ta vlna přejde, tak já teprve točím. No a pokud chcete v tomhle tekutě pokračovat, tak určitě dejte mi když tak odkaz na vaše video nebo článek dolů pod video do komentářů a já se ráda kouknu, jaká je vaše oblíbená paletka, jaká by byla. No a tohle už je teda celý video, já se s váma loučím a těším se vám u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!